Dobrý podvečer, přátelé. V pondělí monitor nebyl a tak se setkáváme po týdnu, a to 4. října, který je 277. dnem roku, přičemž do jeho konce už zbývá jen 8,80 dní. Tohle číslo je zajímavé. V matematice je to nepříznivé číslo, v desítkové soustavě nešťastné číslo a 8,80 je atomové číslo rádia. To, že toto číslo je číslem nepříznivým, jak bylo řečeno, je ještě umocněno tím, že má velice negativní konotace v neonacistické symbolice. I proto je zakázáno na rakouských SPZ-kách napřání, a v loni v červnu Italská fotbalová federace a italská vláda oznámili, že číslo 880 bude zakázáno používat v působnosti Italského fotbalového svazu. Ale abychom se tomuto číslu vyhýbali obloukem, není potřeba. Má i kladný význam. Například klaviatura většiny klavírů se skládá z 88 kláves, 52 bílých a 630 černých. A pozor! V radioamatérství číslo 88 znamená mezinárodní radioamatérskou zkratku značící políbení. Pomalu jsme se dostali k dnešnímu oslavenci. Tím je každý, kdo nosí jméno František. Vlastně není to tak přesné. Ne každý František. Ono je těch Františků více. Třeba František z Asizi, nebo František Paolský, možná lépe řečeno z Pauli, což je jiný František, ten ale přišel až později. Dnes se tedy jedná o Františka z Asizi. Tak se na něj podívejme blíže. Tedy na toto jméno. Mužské křestní jméno František má dvě verze výkladu. Dle první teorie pochází z italštiny, ale druhé, méně pravděpodobné, je původem z Němčiny. Obecně používaný výklad jména František nás zavádí do Itálie. Prvotní italská podoba jména Francesco, která vznikla jako přezdívka Jana Bernardoteho, později zvaného Františka z Asyzy. Jeho otec ho v mládí přezdíval jako Francesco v překladu Malý francouz, protože si chlapec přes svoji francouzskou matku rychle osvojil francouzštinu. Ženskou variantou tohoto jména je Františka a protože je toto jméno na desátém místě v oblíbenosti, tak jej nosí 153 917 Františků. Současně dnes slaví svátek i mutace tohoto jména jako Fráňa a Franc a dále Edwin. Tak vše nejlepší. A dnes je navíc Mezinárodní den zvířat a Světový den lidských sídel. Tak a po trošku širším začátku pokračujeme malým historickým okénkem. 4. října roku 1423 Král Zikmund Lucemburský zastavil Moravu v léno svému zeti Albrechtu Habsburskému. 4. října 1441 Jan Rokycana svolal s ním do Kutné hory, kde byly ujednány zásady husického vyznání závazné pro všechny. A 4. října 1582 papež Řeho XIII zavedl v Itálii, Polsku, Portugalsku a Španělsku gregoriánský kalendář, po 4. říjnu hned následoval 15. říjen. A 4. října 1830 šestiletý Bedřich Smetana vyvolal na domácím koncertě v rodné Litomyšli obdiv svou virtuózní hrou na klavír na hudební akademii litomyšlských filozofů s předehrou k obérově opeře Němá sportiči. A 4. října 1883 Orient Express se svými luxusními spacími a jídelními vozy se vydává z Paříže na svou první cestu do Istanbulu a spojuje tak Evropu s Tureckem. V roce 1933, 4. října, sudeto německá nacionální socialistická strana se rozpouští den před jejím zakázáním. A je tu rok 1950, 4. říjen, při důlním neštěstí na dole Michálka v Ostravě zahynulo 630 horníků. O sedm let později, 4. října, po filmech Jan Hus a Jan Žiška uvedl režisér Otakar Vávra v kinech třetí díl husické trilogie Proti všem. A téhož dne byla vypuštěna z kosmodromu Baikonur první umělá družice Země sputník 1. Začala tím kosmická éra lidstva. No a 4. října roku 1967 v malostanské besedě proběhla premiéra nejstarší hry divadla Járy Cimermana Akt. A 4. října 1968 se vrací z Moskvy Aleksandr Dubček. Podvolil se všem kremelským podmínkám, cenzura je zpět a nekomunistické strany jsou zakázány. 4. října 1991 federální schromáždění schválilo tzv. Velký lustrační zákon. No a 4. října 1993 podepisuje český ministr zahraničí Josef Želeněc v Lucemburku asociační dohodu o přidružení České republiky k evropskému hospodářství. V roce 2001, 4. října, Tupole v TU-154 syběřských aeroliní spadl do Černého moře po zásahu ve výšce 11 kilometrů střelou S-200 ukrajinského námořnictva. Přitom zahynulo 78 osob, převážně Izraelců, kteří letěli do Ruska navštívit své příbuzné. V důsledku toho byl v Izraeli vyhlášen státní smutek. Teprve o tři týdny později, 24. října, Ukrajina ústy svého prezidenta Kučmy v televizním projevu oficiálně přiznala, že letoun TU-154 byl sestřelen ukrajinskou raketou. V roce 2007, 4. října, skotská policie objevila obraz od Leonarda da Vinciho Madona s vřetenem, který byl čtyři roky předtím ukraden ze zámku Drumlanring a jehož cena se odhaduje na 30 milionů liber. Což je něco přes miliardu korun. V souvislosti s krádeží policie zatkla čtyři muže. A nakonec malého historického okénka jsem si nechal něco o výhodách elektronického světa, elektronické komunikace a digitalizace vůbec. 4. října v roce 2021 došlo k rozsáhlému globálnímu výpadku sociálních sítí Facebook, Instagram a WhatsApp. S problémy se potýkal i mobilní operátor Vodafone. Po malém historickém okénku, které právě skončilo, tu mám pranostiku ku dnešnímu dni a tím samozřejmě vztahující se ke jménu František. Takže svatý František zahání lidi do chýšek. A po pranostice nakonec úvodu jsou tu teplotní rekordy pro dnešní den. Dnes poprvé ve druhé polovině tohoto roku mám v monitoru nejnižší teplotu pod nulou. V roce 1947 v Klementínu naměřili minus tři desetiny stupně Celzia, což bylo nejméně, a naopak nejvíce naměřili v Klementínu v roce 1929 27 stupňů. Plus samozřejmě. Ovšem průměr na vzdory teplotě z roku 1947 vychází, možná i proto, že je sledován až od roku 1961, na 12,5 stupně Celzia. To je pro dnešek z úvodu a můžeme se vydat na naší cestu mediálním prostorem. Na začátku se ještě vrátíme k evropským volbám a podíváme se na to, co napsala necenzurovaná pravda by Tech omezil během voleb do EU miliony příspěvků. Jourová tvrdí, že šlo o ochranu demokracie. Nyní je mi už poněkud jasnější, proč byl smazán jeden můj příspěvek na YouTube s tvrdou, ale pravdivou kritikou EU, a který na YouTube vydržel sotva pár minut. I když už není Jourová z pochopitelných důvodů eurokomisařskou, tak zatím to počinem ještě stála, Neboť uvedený cenzurní zákrok se týkal období, kdy ještě byla na svém postu. To ostatně potvrzuje i její komentář, který je zmíněn na konci článku. Ale nyní k odhalení, které ukazuje, jak hluboce nedemokratický je bruselský moloch. Nedávné zprávy od společností Meta, Google a TikTok dokazují, že velké technologické společnosti cenzurovaly dizent totalitním způsobem. To by mohlo vést k éře technokomunismu, ve kterém nevolená kabala rozhoduje o tom, co je realita pro nás ostatní, varuje belgický europoslanec Tom van der Weyche. Nacházíme se v éře cenzury jako služby, ve které se Big Tech podnikatelé podřizují politickým skupinám a jejich zájmům a nepříjemné názory jednoduše stahují z oběhu. Jak informuje portál Reclaim.net, existují nové dokumenty dokazující, že Meta, Google a TikTok omezili v letošních černových volbách do EU miliony příspěvků. Meta hrdě oznámila, že snížila dosah deseti milionů příspěvků v celé Evropě, použili více než 150 tisíc článků ověřujících fakta na Facebooku, kde eskalaci virality 30 milionů příspěvků. Podle METY se nejednalo o cenzuru. Ne, šlo jen o škálování práce nezávislých ověřovatelů faktů. Jak říkají osoby odpovědné za tuto cenzuru, vše bylo provedeno ve jménu udržování informovaných a spolehlivých diskuzí. Samozřejmě, že oficiální vládní prohlášení a edikty z posvátných chrámů globálních zdravotnických organizací byly zcela osvobozeny od uměněného nadšení METY. Ostatně, proč kompromitovat důvěryhodnost těch, kteří se nikdy nemílí, samozřejmě kromě případů, kdy se mílí, ale my se nechceme zabývat nepohodlnými fakty, píše Recline.net. Na Instagramu dalším metaproduktu tato nová mise moderování pokračovala. Platforma použila 39 tisíc článků s ověřenými fakty, aby omezila téměř milion příspěvků. Milion potenciálně nebezpečných myšlenek a názorů potřeboval pro dobro lidstva trochu algoritmického omezení. Meta nebyla jedinou digitální chůvou, která držela Evropany pod kontrolou. S TikTokem se pravidla stala ještě nejasnější. Platforma hrdě přiznala, že omezila zavádějící příspěvky, ale na rozdíl od Mety ponechala čísla nejasná. Jejich cenzurní strategie byla také více o uvědomění. Tvůrci obsahu dostali jemný algoritmický odklon od lákavých dezinformací, jak ohleduplné, uvádí Reclaim TikTok prokázal svůj závazek ke kurátorské realitě tím, že také upozornil irské uživatele na kontrolu faktů do žurnál IE časopisu, který je shodou okolností financovaný EU. Žádný střed zájmu, že? Google má jak údajně neutrálního vyhledávače, hrál také důležitou roli v cenzuře. Pod velkorysým vedením společnosti Google dokonce YouTube automaticky blokoval videa, která vyhovovala jeho vlastním podmínkám. Ano, čtete správně, i když obsah odpovídal vlastním pravidlům, neviditelná ruka ho považovala za nedůstojný. Google nám vysvětluje, že chtěli omezit šíření dezinformací. Ušlechtilý cíl, pokud pomineme otravnou otázku, kdo může rozhodovat, co se považuje za dezinformaci a proč. Tom Vanderiche, europoslanec Patriots for Europe, se nenechal oklamat údajně čestnými prohlášeními o ochraně integrity. Vanderiche vykresluje jasný obraz nekontrolované moci technologických společností při rozhodování o tom, kdo je slyšet a kdo ne. To by mohlo vést k éře technokomunismu, ve které nevolená kabala rozhodne, jaká je realita pro nás ostatní. Technokomunismus, ve kterém myšlenky člověka, pokud neodpovídají danému narrativu, možná ani neexistují, argumentoval Van der Rische pro Brusel signál. Není to tak, že by Van der křičel do prázdna, poznamenává reklam the net. Jeho kritika se opírá o zkušenost, protože jeho strana již ochutnala hořské plody deplatformace. Pokud demokraticky zvolený politik nemůže ani pozvednout hlas, aniž by do toho zasáhli tech giganti, jakou naději má průměrný občan, který šíří nepohodlnou pravdu, ptá se portál správně. Vedení EU je z tohoto typu totalitní cenzury rovněž nadšeno. Věra Jourová, bývalá místo Evropské komise a komisařka pro hodnoty a transparentnost, se zřejmě domnívá, že narazila na skvělou novou metodu, jak chránit integritu voleb. Její postoj k tajné ovlivňovací kampani Big Tech byl pozoruhodně kladný a tvrdila, že jde o ochranu demokracie. V konečném důsledku to znamená, že několik ultrabohatých korporací v tichosti rozhoduje o tom, co se smí a nesmí říkat během volebního období. Fascinující je, že EU tvrdí, že tato centralizovaná kontrola je naší výhodou. Je to způsob, jak bojovat proti hroznému strašidlu dezinformací. Mimochodem, Velmi by mě zajímalo, jak se výše uvedený belgický europoslanec, který situaci komentuje, srovná s tím, že je ve frakci se stranou, která této situaci velmi aktivně napomohla a jejíž kandidátkou v EU byla deset let právě Jourova. No a mě by návrh zajímalo, jak se s tím srovná ano, které tuto šílenou postavu, ale nejený, do Brusele poslalo a bude zajímavé sledovat co tam poslalo tentokrát. Dále se s prvními zprávami podíváme do Německa. Návrh zákazu AFD vyvolává spory mezi vedením Sozialdemokratische Partei Deutschlands v Germánii ve zkratce SPD. To říkám proto, aby se zase nějaký hňup neotíral o českou SPD. Spor o aplikaci zákazu AFD se přiostřuje. Zatímco předsedkyně SPD Eskenová vyvíjí tlak na ministry vnitra, jejímu generálnímu tajemníkovi Kynertovi chybí důkazy. Diskuze o něm pokračují od doby, co vešel ve známost napříč stranami Bundestagu a kancelářová strana SPD, která ve většině průzkumů zaostává za AFD, se zdá být obzvláště rozdělená. S ohledem na podnět, který inicioval poslanec CDU Marko Vanderwitz, vyzvala předsedkyně SPD Saskia Eskenová, semaforový kabinet a všechny vlády států, aby schromáždili další materiály pro zákaz AFD. Očekávám, že ministři vnitra federální a zemské vlády budou pokračovat ve schromáždění poznatků úřadů ústavní ochrany o extremistických snahách AFD, řekla. Kromě toho by měli v uvozovkách v případě potřeby zahájit procedury například k zastavení finančních toků z pravicově extremistických sítí, řekla Eskenová Proštern. Kromě toho očekává, že ústavní orgány oprávněné žádat o zákaz strany, tedy spolkový sněm, spolková vláda a spolková rada, budou o zjištěních průběžně informovány. Její generální tajemník Kevin Keenert však návrh zákazu již dříve kritizoval, protože není dostatek důkazů, aby bylo možné AFD kvalifikovat jako protiústavní a zakázat ji. Pro NTV zdůraznil, že osobní názory by neměly hrát roli. Kýnet řekl: Když je strana zakázána, nejde o to, zdalý poslanec Kýnet odmítne nebo si myslí, že je fašistická, ale o to, zdal se nakonec soudům předložit důkazy, u nich řeknou, že je to jasně proti ústavě a proto by měla být zakázána. Tento důkaz však chyběl tuto chvíli žádnou takovou informaci nemám. Tak teď bych řekl, buďte opatrní. Před podáním žádosti o zákazu AFD spolkovému ústavnímu soudu varoval také úřadující durinský premiér Bodo Remlou. Co bych chtěl, není priorita, řekl RND. Rozhodující je, jaké dokumenty lze předložit jako důkaz u soudu. Já myslím, že kdyby to dali k posouzení našich soudů, tak se o výsledek strachovat nemusí. Na začátku jsme se vraceli k evropským volbám. Teď se vraťme k době covidí. Je tu People's Voice. Tisíce youtuberů sponzorovaných společností Pfizer zemřeli na otravu mRNA Fakta ověřila komunita People's Voice. YouTubeři a influenceři na sociálních sítích sehráli během pandemie klíčovou roli v šíření propagandy velké farmaceutické společnosti a podpořili tak masovou informační psychózu, která velkou část populace prakticky zhypnotizovala a přiměla ji slepě následovat drakonická opatření COVID. Rychle se posuneme o tři roky dopředu a karma dohání ty též youtubery, kteří si namastili kapsu na peníze nebo za peníze Big Farmy a propagovali injekce. Nyní se nám přímo před obličejí odvíjejí ničivé následky, protože desítkám tisíc mladých zdravých influencerů je diagnostikována vzácná a agresivní turborakovina. A mnoho dalších padá jako mouchy na infarkt a katastrofální krvácení do mozku. Mnoho nezávislých vydavatelů informovalo o milionech zdravých jedinců, včetně profesionálních sportovců, kteří od zavedení vakcíny padají jako mouchy. Etická mainstreamová média by na tato úmrtí upozornila na prvních stránkách a vytáhla by všechny trumfy, aby přesně vyšetřila, co se děje. Místo toho média ruší každého, kdo se odváží promluvit, a vlády skandál s nadměrným počtem úmrtí kryjí. Ale jak řekl Abraham Lincoln, některé lidi můžete oklamat vždy. A všechny lidi někdy, ale nemůžete oklamat všechny lidi vždy. Nenechte se mílit, protože mladí lidé umírají nebývalým tempem, lidé se probouzejí. Radikalizují se proti Big Pharma a uvědomují si, že byli po léta klamáni. Grace Helbigová je jedním z příkladů z desítek tisíc influencerů na YouTube, které zasáhla turborakovina. V případě Grace přišla diagnóza pouhé dva roky poté, co přijala peníze od Big Pharma a bezostyšně propagovala tuto injekci svým dvěma milionům šestistům sledujících. K článku je připojeno video z doby před dvěma lety, kdy byla Grace v plném shill módu a převalovala se v penězích od Big Pharma a povzbuzovala miliony svých followerů, aby se nechali očkovat a posilovat stejně jako to udělala ona. V roce 2024 tragický trend, kdy mladí zdraví jedinci onemocní turborakovinou a náhle zemřou, nezmizel. Ve skutečnosti se tento trend zrychluje. Společnost stále není připravena vést seriózní rozhovor o tom, proč se to děje. Lékařský establishment stále tvrdí, že je bezradný. Média hlavního proudu stále používají kouřovou clonu a většina platform sociálních médií pro veřejnost stále cenzuruje každého, kdo se odváží spojovat úmrtí s jistou experimentální genovou terapií. Pravda však nemůže zůstat skryta navždy. I když korelace neznamená vždy příčinou souvislost, ohromující počet mladých a zdravých lidí, kteří náhle onemocní, je těžké ignorovat. Lidé si toho začínají všímat. Populární youtuber EO Nutrition nedávno ozveřejnil video, v němž vyjádřil údiv nad ohromujícím počtem svých kolegů z YouTube, kteří v poslední době zemřeli nebo jim byla diagnostikována turborakovina. Lékařský establishment a mainstreamová média budou stále tvrdit, že vakcíny nemají s celosvětovou vlnou úmrtí nic společného, až bude každý očkovaný člověk mrtvý nebo umírat na turborakovinu. Že by to bylo proto, že všichni mají ruce ve sklenici na sušenky Big Pharma? Společnost Pfizer poslala desítky milionů dolarů na bankovní účet moderátora CNN Andersona Coopera v rámci dohody o propagaci toxických mRNA vakcín této společnosti americké veřejnosti. Nejde jen o Coopera. Celá korporátní média jsou zavázána společnosti Big Pharma jako finančnímu záchrannému lanu. To je důvod, proč většinu reklamních přestávek v médiích v těchto dnech tvoří reklamy ode zdi ke zdi na nejnovější vakcíny a léky. Elita už nemá všechno po svém, lidé se provouzejí, povstávají a požadují spravedlnost. Tento muž je hrdina, protože příliš dlouho procházelo mediálním osobnostem hlavního proudu propagování škodlivých léčebných postupů a zároveň pohřbívání pravdy o skutečných lécích, jako je Ivermectin. Které své programy vysílají do domovů milionů lidí bez jakékoliv odpovědnosti. Mezitím se v reálném světě hroutí mladí a zdraví influenceři, ale mainstreamová média se těchto příběhů odmítají dotknout – mlčí, když veřejnost potřebuje odpovědi. Tento seznam tragédií způsobených očkováním se každým týdnem rozrůstá. A to ani nezahrnuje velké množství influencerů z TikToku a Instagramu, které postihla rakovina, ani mnoho influencerů, kteří utrpěli katastrofální krvácení do mozku, zničující metvice a náhlé srdeční příhody jak vysvětluje EO V roce 2024 pracují média a lékařský establishment přes čas, aby zakryli zločin. Kdo bude prvním očkovaným influencerem, který přijal peníze od Big Pharma a přizná, že mu Big Pharma lhala a využila ho? Kdo bude prvním influencerem, který se upřímně a srdečně omluví lidem, které tragicky oklamal propagandou vakcíny COVID, jež nyní stojí miliony životů? To píše Dmitry Baxter na People's Voice. A mě by zajímalo, co ten náš youtuberský superman, nejlepší z nejlepších, hvězda jasná kovy. Jak je na tom henten oný? -e. Ale možná, že dobře, protože ho za odměnu, že tu jejich propagandu bude šířit, neopíchali. A k tomu všemu lze ještě dodat, že na Novém Zélandu v jedné z nejhorších covidových diktatur světa vůbec zemi jejíž proočkovanost je jedna z nejvyšších a kde bez opíchání nemohli mnozí ani do práce nebo do školy, došlo k nárůstu výjezdů sanitek a počet hospitalizací kvůli bolesti na hrudi o 950%. No slyšíte dobře, 950%. Ovšem nadměrná úmrtnost tam nebyla zaznamenána už v covidovém roce 2020, ale až o rok později a zejména pak v letech následujících. A není to jen nadměrná úmrtnost, ale také razantně vzrostl počet výjezdů záchranné služby a počet hospitalizací se srdečními problémy. Počet novozelandianů, kteří končí v nemocnici s bolestmi na hrudi, doslova exploduje. Stává se to tak často, že pracovníci záchranné služby nyní obdrželi zvláštní pokyny. V roce 2019 došlo ke dvěma tisícům lékařským pohotovostem, kdy si lidé stěžovali na bolest na hrudi. A to prosím říkají vládní údaje. V roce 2022 se toto číslo vyšplhalo na více než 21 tisíc. To je nárůst o více než 950 říká Ben Fordham z australské rozhlasové stanice 2GB. Fordhamovi se podařilo získat také data z australského státu Queensland, kde dochází k podobné explozi. Mezi červny 21 a 2022 bylo do nemocnic v Queenslandu přijato o 19 700 víc lidí s bolestmi na prsou, než bylo obvyklé. V 6,5 tisících případech se jednalo o osoby mladší 40 let, a to je podle Fordhama velká změna. A to ještě nemá k dispozici data ze státu Nový Jižní Wales, na které stále čeká. Má však k dispozici dokument z Nového Jižního Walesu ze srpna 21 s názvem Myokarditita a perikarditita po vakcínách mRNA COVID-19. Dokument vysvětluje záchranářům, jak tyto stavy léčit. Oficiální NSV ambulance uvádí, že tyto stavy se vyskytují hlavně po druhém očkování a u mladých mužů do 30 let. Mezi příznaky patří bolest na hrudi a bušení srdce. A co u nás? Zatím jsem zaznamenal, chřipku se nejspíš podařilo vymítit. Lidé, kteří onemocněli, chytili COVID, zejména ti, co byli dvakrát a vícekrát očkováni. Inou je to jako s policií. MRNA vakcíny chrání a pomáhají. A nyní se podíváme k našim severním sousedům. Je tu denník a komentář Marka Galaše. Kazit vztahy se sousedy je oblíbená hra polské vlády. Nejsem si jistý, zda ji voliči podpoří. Polská vláda si nedokáže přiznat, že její krátkozraká politika upřednostňování zájmu hegemona přivedla zemi do těžkých časů. Nedostatek finančních prostředků, uzavření mnoha výrobních závodů v důsledku sankcí a následný nárůst počtu nezaměstnaných, obrovský počet ukrajinských uprchlíků nezapojených do ekonomiky, to vše vyvíjí na polský rozpočet nejsilnější tlak. K tomu je třeba připočítat dnes již známou skutečnost, že většina zisků státu, například USA, směřuje na Ukrajinu, a to jak ve formě čistého financování, tak v podobě dodávek zbraní a vybavení, ale i humanitárního zboží a vybavení. Zpočátku celý obrázek vyvolával v očích polských občanů pouze údiv smíšený se soucitem, ale na povrch vyplavala povodeň která odhalila celou tragédii finanční situace státu, projevující se neschopností pomoci polským rodinám důstojně se vyrovnat se ztrátou střechy nad hlavou a majetku. A nyní, aby si polská vláda udržela svou imič, zejména v předvolebním období, opět sáhla po své oblíbené metodě vydírání. Nebudete tomu věřit, opět požadovala po Německu reparace za škody způsobené během druhé světové války. Odpustili jsme, přestože si to pamatujeme, přestože bolest zůstala, přestože stále existují deseti tisíce těch, kterým Němci osobně ublížili. Prezident Andřej Duda to řekl 1. září během vzpomínkové akce k 85. výročí vypuknutí druhé světové války a bombardování města Věluň. Odpuštění a uznání viny je jedna věc a náhrada škody je věc druhá, a tato záležitost stále není vyřešena a nikdy nebyla vyřešena po dobu 80 let, počítáme-li celé období druhé světové války, řekl Andřej Duda. Podle prezidenta by to měly požadovat polské orgány a já hluboce věřím, že to budou požadovat tak dlouho, jak to bude třeba. Počítám s tím, že budeme mít v tomto ohledu upřímnou podporu mezinárodního společenství, protože si ji prostě zasloužíme protože jsme vždy stáli na správné straně, zdůraznil prezident. Pokud jde o oběti a zkázu, historici odhadují, že zahynulo přibližně 6 milionů polských občanů, včetně 3 milionů židů a bylo zničeno hospodářství. Po válce podepsalo Polsko v roce 1953 s Německem dohodu, podle níž se zřeklo reparací výměnou za politické výhody ze strany Sovětského svazu. Mnozí Poláci však tuto dohodu považují za neplatnou, protože byla údajně podepsána pod nátlakem. V letech 2022 a 2023 se otázka reparací stala opět aktuální. V říjnu 2022 polská vláda oznámila oficiálně oznámila svůj záměr požadovat po Německu reparace za škody způsobené během války. Tehdejší polský minister spravedlnosti Zbigniew Ziobro v této souvislosti uvedl částku 6,2 bilionu zlotých. To je přibližně 1,3 bilionu eur, kterou Polsko po Německu požaduje. Německo tyto požadavky odmítá a tvrdí, že otázka reparací byla uzavřena při podpisu dohod v roce 1953. Němečtí představitelé rovněž poukazují na to, že země již v průběhu let vyplatila jednotlivým obětem značné reparace a že Polsko po válce rovněž získalo německé pozemky, čímž výrazně rozšířilo své území. Celkově může mít snaha polské vlády o reparace od Německa několik negativních důsledků jak pro samotné Polsko, tak pro mezinárodní vztahy obecně. Za prvé může prohloubit historické konflikty a napětí mezi oběma zeměmi a zkomplikovat spolupráci v různých oblastech, včetně hospodářství a bezpečnosti. Důsledky zhoršení polsko-německých vztahů můžeme již nyní pozorovat na hranicích naší země. Za druhé, takové požadavky mohou mít negativní dopad na vnímání Polska v Evropě. Kde zdůrazňování starých záští může být vnímáno jako neochota pokročit a budovat konstruktivní vztahy se sousedy. Ačkoliv je tedy touha naší vlády po spravedlnosti a nápravě na jedné straně oprávněná a snaha zlepšit hospodářskou situaci Polska a následně zvýšit jeho postavení v očích voličů ambiciozní, je třeba vzít v úvahu možné dlouhodobé důsledky takových kroků pro stabilitu a rozvoj Polska i celého regionu. A teď je tu vzgliad RU. Kolik svět zaplatí za velkou válku na Blízkém východě? Pokud se konflikt mezi Iránem a Izraelem roztočí, budou ekonomické důsledky pro celý svět mnohem vážnější než nyní. Odborníci hovoří o dvou tvrdých scénářích. Ve středně těžké variantě může Rusko nějakým způsobem zvítězit, ale nejtvrdší scénář lze přirovnat pouze k šoku z ropné krize v roce 1973. Jakou cenu zaplatí svět za plnohodnotnou válku na Blízkém východě? Konflikt mezi Íránem, který obnovil těžbu ropy před zavedením sankcí, a Izraelem již zvýšil ceny ropy. Během dvou dnů, 1. a 2. října, ceny vyskočily ze 70 na 76 dolarů za barel, čímž uhradili polovinu zářijových stát. V Evropě vzrostly burzovní ceny plynu jen 2. října o 3%, protože Izrael zastavil dva těžební projekty. Rusko a ruský rozpočet z této situace těží, protože při slabém rublu, a dnes se rubl obchoduje poblíž 95 rublů za dolar, a vysokých cenách energií získává ruský rozpočet dodatečné příjmy z ropy a plynu, poznamenává Alexej Valerievič Griščenko, profesor katedry provozního a průmyslového řízení na fakultě řízení Vysoké školy finanční při vládě Ruské federace. Drahé a neželezné kovy během dvou dnů rovněž zdražily o 1,5 až 2,5%, neboť kovy jsou potřebné při výrobě zbraní. Akcie společností vyrábějících zbraně rostou, zlato však nezdražilo a dolar zůstal neovlivněn. Ani akciové trhy příliš neklesají. Celkově se dá říci, že reakce zatím nebyly tak hrozivé. Ekonomické důsledky by však mohly být mnohem závažnější, pokud by íránsko-izraelský konflikt přerostl v plnohodnotnou válku. Komu by eskalace konfliktu prospěla, kdo by na ní vydělal a kdo by byl nevyhnutelným poraženým? Středně těžký scénář nastane, když obě strany udeří již na konkrétní cíle a Izrael se rozhodne zasáhnout ropná a plynová zařízení na iránském území. Existuje zde několik možností. Izrael může zasáhnout samotná ropná pole nebo přístavní infrastrukturu, aby Irán nemohl vyvážet ropu. Úder na ropná pole je horší, protože je těžší je obnovit a bude to trvat déle. Pole jsou však geograficky rozptýlena, takže by bylo nutné zasáhnout mnoho zařízení. Přístavní infrastruktura je soustředěna na jednom místě, je snažší zasáhnout, ale snáze se opraví a bude to trvat kratší dobu. Ale z hlediska snížení iránských příjmů je samozřejmě pro Izrael logičtější zasáhnout ropnou infrastrukturu než plynovou, protože právě vývoz ropy přináší zemi devizové příjmy. Plynová infrastruktura v Iránu není tak velká a vyváží se malé objemy, říká Igor Juškov, expert finanční univerzity při vládě Ruské federace a Národního fondu energetické bezpečnosti. Snížením vývozu ropy z Iránu utepí všichni světoví spotřebitelé ropy, protože se zvýší ceny a budou muset platit více za jakékoliv černé palivo. Po sankcích Donalda Trumpa proti iránské ropě z roku 2018 Irán obnovil těžbu ropy na úroveň před sankcemi, tedy na 3,4 milionu barelů denně, přičemž 1,5 až 1,7 milionu barelů denně připadá na vývoz. Stráta těchto vývozů nejvíce poškodí Čínu, která je v podstatě jediným odběratelem iránské ropy. Čína ztratí dvakrát. Za prvé ztratí možnost nakupovat iránskou ropu se slevou oproti tržní ceně a bude muset nakupovat alternativní ropu za skutečnou cenu. Za druhé, jakákoliv světová ropa v důsledku tohoto konfliktu zdraží, říká Juškov. V důsledku toho budou zvýšením cen trpět všichni odběratelé ropy. Jde o poměrně velké objemy vývozu, i kdyby ze světového trhu odešla jen polovina tohoto objemu, už to bude citelné a ceny půjdou nahoru. Proto jsou Spojené státy tvrdým odpůrcem toho, aby Izrael zasáhl iránská ropná zařízení. Současná americká administrativa nyní eskalaci konfliktu vůbec nepotřebuje a je v jejím zájmu konfrontaci zastavit, protože už za měsíce budou konat prezidentské volby. A pokud nyní ceny ropy vyskočí, ceny benzínu a nafty u amerických čerpacích stanic vzrostou právě v době voleb. A to je pro američany okamžitý signál, že demokraté nedělají dobrou práci, tvrdí Igor Juškov. Bidenova administrativa bude pravděpodobně naléhat na Izrael, aby zmírnil svůj zápal vůči Iránu, Protože eskalace v plnohodnotnou válku by mohla Irán donutit uzavřít hormuzský průliv a pak by se američtí spotřebitelé dočkali velmi nepříjemných cen na benzínových pumpách v období před prezidentskými volbami, říká Gryščenko. Nejtvrdší scénář předpokládá, že se konflikt roztočí do spirály, strany si začnou vyměňovat stále ostřejší údery a dosáhnou nejradikálnějšího scénáře z hlediska dopadu na ropou, tím je uzavření hormuského průlivu, kterým prochází až 20% světové ropy a asi 20% veškerého skapálněného zemního plynu. O uzavření hormuského průlivu se často hovoří, ale je vnímáno právě jako krajní opatření. Pokud iránské vedení cítí existenční hrozbu, že by moderní Irán mohl být zničen, pak by skutečně mohlo hormuský průliv uzavřít. Pokud bude uzavřen být jen na několik dní, povede to samozřejmě ke globální energetické krizi, protože 20 milionů barelů denně bude uzavřeno v Perském zálivu. To je většina ropy Saudské Arábie, Spojených Arabských Emirátů, Kuwaitu a Íránu. V těžké krizi bude i plynárenství, protože bude zablokován veškerý skapalněný zemní plyn z Kataru, což je obrovský objem. V takovém případě se můžeme dočkat jak 120, tak dokonce 140 dolarů za barel, tak několika tisíc dolarů za tisíc metrů krychlových plynu, popisuje důsledky Juškov. Trpět budou samozřejmě všichni, nejen spotřebitelé ropy. Bude to srovnatelné s energetickou krizí v roce 1973, kdy arabské země přestaly dodávat ropu na západ. Nyní dojde k úplně stejnému efektu, okamžitému šoku na světových tezích, říká Juškov. V případě, že začne rozsáhlá regionální válka za účastí USA, kdy Irán udeří na různé izraelské vojenské základny, ceny ropy vzrostou z 95 na 120 dolarů za barel. V tomto rozmezí bude stále možné ropu prodávat protože pokud ceny přesáhnou 150 dolarů za barel, nikdo už ropu kupovat nebude. To znamená recesi světové ekonomiky. Všude se zvýší inflace a pokud inflace ve vyspělých zemích dosáhne 15 znamená to, že inflace potravin bude 30 až 35 a to je skutečně globální devastace dolar bude devalvovat, zatímco zlato jako obrané aktivum v krizi poroste na hodnotě. V Číně nastane potravinová krize, která bude způsobena nedostupností energetických zdrojů. Čína začne aktivněji přecházet na alternativní formy energie. Taková válka obecně vyvolá rychlejší přechod na nové zdroje paliv po celém světě. Eskalace konfliktu do takových výšin totiž neprospívá nikomu na světě, kromě radikálních syn v Iránu a v samotném Izraeli, které jsou mimo jiné pro jaderné bombardování, říká Juškov. Vojenské konflikty jsou samozřejmě výhodné pro hlavní společnosti, které dodávají zbraně na Blízký východ. Jedná se o americké, francouzské, britské a německé společnosti, jejichž podíly rostou, poznamenává Murat, Sadyk Zádech. Svým způsobem z toho může těžit Rusko a Severní mořská cesta. Napětí na Blízkém východě povede k narušení dodavatelských řetězců, takže bude třeba aktivněji rozvíjet severní trasy přes Střední Asii, přes Rusko, přes Severní mořskou cestu. Poznamenává Morat Sadyk Zádech. Obecně však platí, že Rusko jako prodejce surovin také není nakloněno tomu, aby konflikt dosáhl takového rozsahu. A zde je důvod. V danou chvíli samozřejmě dostaneme hodně peněz, ale supervysoké ceny zabíjejí poptávku, takže dojde ke kolapsu globální spotřeby ropy a plynu. Rusko je v tomto ohledu příznivější, Izrael podniká omezené údery na iránskou ropnou infrastrukturu, aby ceny stouply na 90 dolarů za barel. Taková světová cena ještě nezabije poptávku, zatímco naše ropa stoupne na více než 70 dolarů za barel, což nám umožní dobře vydělat a doplnit rozpočet, vysvětluje Juškov pokud dojde k naplnění nepříznivého scénáře, který Ruská banka již nastínila jako globální krizi, může se HDP Ruska snížit na 3 až 4 a inflace bude ještě dlouho přesahovat 10 Proto je brzké vyřešení blízkovýchodního konfliktu pro Rusko příznivé ze všech hledisek a především z ekonomického hlediska. Souhlasí Sergej Grušin, výkonný ředitel ratingové služby NRA si ostatně také nijak zvlášť nepřeje být do konfliktu zatažen, protože právě obnovil svou ropnou infrastrukturu, těžbu a objem vývozu a těžko by chtěl být zasažen. Odborníci jsou proto stále optimističtí, stejně jako trhy, a věří, že konflikt utichne, protože může být velmi nákladný pro celý svět. No a teď si dáme jednoho vidláka. Nakonec to, co uslyšíte, souvisí s tím předcházejícím. Rakety prošly. Prosím, prosím, vládo, už vám to dochází, je nelipavský, už ti to vysvětlili. Ti chytřejší z mainstreamu to, zdá se chápou, iránské rakety prošly izraelskou obranou, prostě prošly. Izraelská obrana je tentokrát nezachytila, protože to nebyla žádná šmejčka, a hypersonické bazmeky, které umí vyrobit i Země pod sankcemi. A nebo je alespoň umí dovést a má na to peníze. A nebo dovezla technologie, a nebo, a to je nejzávažnější, je vyvinula Země pod sankcemi. Jasně. Jen tak se nedozvíme, jaké škody ty rakety skutečně způsobily. Izrael si umí pohlídat, aby u trosek, kráterů či mrtvol nebyl žádný aktivní blbec s mobilem. Ale rakety jednoznačně prošly a bylo jich hodně. Izraelská obrana se dá přehltit. Ať žije stará dobrá kvantita, nás mnoho. Teokratický režim umí dělat rakety, které projdou i super-hyper-mega-giga-kléver izraelskou obranou. Ještě pořád nezačala izraelsko-iránská válka, ještě pořád Irán neřekl, že do toho jde. Ba naopak, zatím pořád ještě platí, že Hizbaláhu žádnou armádu na pomoc nepošlou. Tiskový mluvčí Hizbaláhu sice hřímal, že je připraven k boji, ale docela se u své řeči potil. Ku podivu ještě pořád žádná velká blízkovýchodní válka nezačala, ještě pořád je to jen takové vzájemné přetahování, aby nikdo nestratil tvář, ještě pořád nemusí dojít na nejhorší. Ján skázal opět, že tím považuje zabíjení svých lidí za uzavřené, ale bohužel zdá se, že někdo v Tel Avivu chce dosáhnout toho, aby válka s Iránem byla a aby byla možná definitivně vyřešena. A tak se prý bude dělat odveta. Ta bude následována další odvetou a voilà, budeme tu mít další nevyhratelnou válku. Proč? Protože rakety prošly. Protože z Iránu do Itálie je to blíž než z jednoho konce Iránu na druhý. Protože Iránců je 90 milionů. Protože mají hypersonické rakety. Protože válčení se za dva poslední roky změnilo. A nic na tom nemění ohromující úspěchy izraelského Mossadu, který dokázal svým nepřátelům prodat pagery, kterým je pak eliminoval a dokázal propašovat své agenty na čelní místa do iránských protižidovských organizací. Jeden generál po cenění už bojuje za Rusko na Ukrajině, druhý zdá se začíná úřadovat v Iránu, Iránci mají plné kalhoty, Izrael si může dělat co chce. Možná proto v úterý někdo vypnul trolling pod články o Ukrajině a v diskuzi přestali převažovat zastánci západního vítězství v poměru 98 ku 2 a celkem se to srovnalo na realistických 40 ku 60. Možná proto vlastně nikoho nezajímalo, že Rusové dobili Vuledar a dokonce i u Šafra napsali, že jde o strategicky významné vítězství. Normálně totiž říkají, že Rusové vyplýtvali síly a krev kvůli dalšímu nedůležitému městu, které nemá žádnou strategickou hodnotu. Západní média také včera prohlásila, že Ukrajinci jsou ochotní k územním ústupkům, ale Petr Pavel s tím přišel už před týdnem a si mu Pojara řekl něco, co jsme my ještě nevěděli. Náš skvělý západ tak tak zvládá jednu válku a to jen díky ukrajinské ochotě si nechat vyvraždit obyvatelstvo, ale na druhou na Blízkém východě už nemá. Navíc mu hrozí třetí a čtvrtá. Myslím, že si Tingpinga velmi štve, že Putin proti USA bojuje o Černé moře a Čína stále musí trpět nepotopitelnou americkou loď Tajvan ve Žlutém moři. Iránské rakety prošly. Spamatuje se někdo, dojde někomu, že jsou na dost blbé trajektorii, dojde někomu, že je třeba jednat a být schopen kompromisu, nebo to všem docvakne, až bude na jednání pozdě. Vlastně už chybí jen jedno iránský jaderný test. No co, Netanyahu přece tvrdí víc než deset let, že Iránci jsou pár týdnů od dokončení atomovky, ne? A aby na Ukrajině ještě nezaznělo poslední slovo, v předchozích dnech Ukrajina oznámila, že vyvinula balistickou raketu dost dlouhého doletu. Britové se k tomu hned přidali a halasně prohlašují, že oligarchistický Filet State, Ukrajina, trhla světový rekord ve vývoji takových střel. A neb, někdy je to opravdu jednoduché. Dodáme Ukrajině rozebrané rakety bez označení, Oni je přemalují, složí dohromady a už jsou tu ukrajinské střely. Že nás tohle řešení nenapadlo dřív. Před zařazením dalšího příspěvku jsem si položil otázku: Měl jsem v monitoru někdy Jiřího Paroubka? Přiznám se, že si to nepamatuji a hledat to nebudu, nebo to není důležité. A tak si dejme Jiřího Paroubka, který pokládá otázku, čí zájmy hájí ministr Lipavský. Ta otázka je na místě, zvláště uvědomí toho, že po konci pirátů ve fialové vládě tahle kreatura tam zůstala. Tak tedy Jiří Paroubek. Po prohraných krajských volbách, které naznačují, jak asi mohou dopadnout volby do sněmovny za rok, by měla vládní koalice a zejména její premiér provést důkladnou sebereflexi. Dosud premiér Fiala volil jako pracovní metodu řízení koaliční vlády její moderaci. Do značné míry se to dá pochopit, neboť u pětičlenné vládní koalice, složené z různorodých stran, to možná ani jinak nejde. Důsledkem tohoto přístupu bylo, že ministři prakticky byli neomezenými pány v rámci svého rezortu. To nepřímo způsobilo selhání ministra mimo jiné pro digitalizaci, šéfa ministerstva pro místní rozvoj ETC Ivana Bartoše. Kdyby Bartoš hovořil s premiérem o problému digitalizace, tak by třeba přišli na to, že při zavádění digitalizace stavebního řízení je nezbytné mít například půlroční přechodné období, kde by bylo možné uplatnit rovnoceně oba dva systémy. Tedy jak ten systém dosavadní, tak digitalizační revoluci. A autoři programu by během přechodného období, jež by bylo možné jakoli prodloužit třeba o čtvrt roku, Vychytali u tohoto projektu mouchy, doškolili pracovníky stavebních úřadů a příslušných odborů Ministerstva místního rozvoje. To se nestalo. A ukazuje se jenom to, co jsem tvrdil již na počátku této vlády, že její ministři nemají prakticky žádné řídící zkušenosti. Andrej Babiš má jistě mnoho necností, ale rozhodně by při uplatňování tohoto projektu už několik měsíců tápil odpovědného ministra, jak to vlastně s tím projektem je. A zařadil by tento projekt mezi své pracovní priority. Tak bych konec konců jednal i já, jako premiér, s tím, že pokud bych viděl, že ministr na tento grandiozní úkol nestačí, došlo by k výměně neschopného ministra. Fiala ovšem zůstal u moderování vlády a vlastně se drží toho svého stylu, který je neudržitelný i nyní, kdy vláda směřuje nezadržitelně. A já v to pevně doufám, ke své obří prohře ve volbách do sněmovny. Každý rozumný premiér by v okamžiku, kdy dostal od voličů de facto polibek smrti v krajských volbách a jen malou náplast na své bebí ve volbách senátních, Přitom v prvním kole senátních voleb byl již zvolen jeden senátor ANO a jeden senátor Socdem, ale do druhého kola postoupilo 20 kandidátů hnutí ANO. Ovšem voliči hnutí ANO se ve druhém kole ve směs neráčili dostavit. Soudní premiér by v případě takové deklasující porážky sáhl zásadním způsobem do složení vlády. Vyměnil by šest či sedm ministrů. Fiala tedy kromě vykopnutí dvou pirátských ministrů a výměny síkery za jeho klon ze stanu žádné změny nechystá. Je mu v tom hnilobném klidu dobře. A tak si ponechal rovněž ministra zahraničí zběhlého piráta nyní bez politické příslušnosti bakaláře Jana Lipavského. Plně vyhovuje americkým zájmům a sklání se v hlubokém předklonu před poručníky z Bruselu. A když se musí rozhodnout, tak dává přednost americkým zájmům, jak jsme to viděli v úterý, kdy česká diplomacie vetovala všemi ostatními státy EU schválenou výzvu Izraeli a Hezbaláhu k zastavení vojenských operací v Libanonu. Výzva zpracovaná v uvozovkách ministrem zahraniční EU, tak jak byla stejně vydána, je signálem EU do světa – stejně tak je signálem do světa rozhodnutí Lipavského ministerstva de facto podporovat eskalaci a rozšíření konfliktu na Středním východě. Lipavskému zřejmě vůbec nedochází, že může dojít k dalšímu rozšíření konfliktu na další země, neboť vláda Izraele pod vedením Netanyahu a s podporou ultrakonzervativních politických kruhů Izraele se domnívá, že gordický úzel problémů středního východu je možné rozetnout pouze válkou. Česká diplomacie nepochybně podpoří i odvetné údery Izraele na Irán. Jenom tiše našim války chtivým diplomatům doporučuji, aby přeci jen rozlišovali. Irán vyhlásil, že útočí pouze na vojenské objekty Izraele. Odvetná akce Izraele by tedy měla být zaměřena obdobně. Pokud dojde k úderům na iránská jaderná zařízení nebo ropné rafinérie, povede to jen k další eskalaci a možná i k přímé válečné konfrontaci širšího rozměru. A co nastane zcela nepochybně při útoku na ropné rafinérie, bude zvýšení cen ropných výrobků, tedy zejména pohoných hmot pro automobily v Evropě a také ceny plynu. V Spojených států se to pochopitelně dotýkat nebude. Neboť nedováží z Perského zálivu ani ropu, ani zemní plyn. A následuje Paul Grey Roberts. Globalisté tvrdí, že Evropa je příliš bílá a příliš západní. Proč chtějí bílí intelektuálové a bílí političtí vůdci zničit bílé země? Demokraté dělají vše proto, aby zničili bílou Ameriku. Přesto desítky milionů bílých Američanů budou volit stranu, která je odhodlána je zničit. Proč konzervativní podnikatelé dávají peníze univerzitám, které kazí jejich syny a dcery? Tento výrok je připisován Putinovi. Chci, aby mě obyčejní západní občané poslouchali. Nyní jste vytrvalé přesvědčováni, že všechny potíže, kterým čelíte, jsou důsledkem nějakých nepřátelských ruských akcí, že byste měli za boj proti mýtické ruské hrozbě platit vlastní peněženkou. To je lež. Pravda je taková, že současné problémy občanů západu jsou výsledkem dlouholetých chyb a ambicí vládnoucích elit. Tyto elity nemyslí na vás, na to, jak zlepšit váš život, jsou posedlé svými sobeckými zájmy a superzisky. Pokud to Putin řekl, má pravdu. Otázkou je, proč se domnívá, že indoktrinované rusofobní obyvatelstvo je schopno zastavit Armagedon. Jedině Putin mohl zastavit nadcházející válku tím, že by se postavil pevně a rychle vnutil Ukrajině svou vůli. Místo toho Putin dopustil, aby se válka zbytečně protahovala a umožnil tak západu, aby se do konfliktu zapojil to by mohlo vejít do dějin jako největší strategická vojenská chyba v dějinách, chyba, která zničila svět v jaderné válce. I kdyby se Američanům podařilo vymanit se zřízeného narrativu, co mohou dělat? Nic. Jsou bezmocní. Volby jsou ukradeny a vzácní zástupci lidu jako Trump, Tulsi, Gavardová nebo Cynthia McKinneyová jsou demonizováni. Průzkum Rasmussen zjistil, že 28 demokratických voličů se modlí za Trumpovo zavraždění. Proč? Trump je od doprega na jediným národním vůdcem, který zastupuje americký lid. Co se stalo s Američany, kteří chtějí hlasovat proti osobě, která je zastupuje? V Americe byla z obyvatelstva vysáta inteligence. Ve školách se učí, že Běloši jsou rasisté. Že jste se možná narodili ve špatném těle, čímž se děti matou ohledně svého pohlaví. Ve svobodné, v uvozovkách svobodné Americe je možné, aby dítě podstoupilo operaci změny pohlaví bez souhlasu rodičů nebo dokonce bez jejich vědomí. V demokratických státech mohou být rodiče, kteří se postaví proti mrzačení svých synů a dcer, zatčeni za zneužívání dětí. Dnes jsme ve uvozovkách Svobodné Americe svědky nejhorší formy tyranie, jaká kdy na světě existovala. Tyranie Stalina, má a Hitlera je mírná ve srovnání s tyranií, kterou na sebe svádějí hloupí a necitliví američané. To, čemu naivní Putin čelí, je čtvrtá říše, ve skutečnosti něco mnohem horšího a nebezpečnějšího. Putin hledí zlu do tváře a není schopen ho rozpoznat. Putin a Lavrov skutečně věří, že mohou vyjednávat se satanem. Krajní důvěřivost Ruska vehá na svět stín smrti. Ocitli jsme se minutu po polovině dnešního monitoru a dáme si krátkou pauzu, jako obvykle vyplněnou jednou písničkou, tentokrát sotva minutovou. A když tu byla řeč o bílé a černé, tak i ta písnička se musí nést v jejich intencích. Je po krátké pauze a my budeme pokračovat. Je tu trochu jiný pohled Jana Campbell. Na některé věci už nemám trpělivost, ne proto, že bych byl arrogantní, ale prostě proto, že jsem ve svém životě dospěl do bodu, kdy už nechci ztrácet čas tím, co nemohu ovlivnit nebo zraňuje důstojnost. Nemám trpělivost cynismem, přehnanou kritikou a požadavky vně textu a prostředí, ve kterém žiji. Ztratil jsem vůli usmívat se podruhé na ty, kteří se nechtějí usmívat na mě, snažím se nevěnovat ani minutu těm, kteří lžou, chtějí manipulovat nebo jsou zrádci. Výjimky, ke kterým patří příběh z digitalizací stavebního řízení jako část veřejné zprávy – Úroveň, obsah a směřování komentářů, analýz, diskutovaná řešení pomocí expertů a odvolávání ministrů spojených s určitou politickou stranou potvrzují pravidlo, připomínajícími historii vraždy Julia Cezara. A dílo Francisa Bacona, anglického filozofa, státníka, vědce, právníka a autora z něhož cituji. Člověk totiž věří tomu, co chce považovat za pravdivé – Protože nemá dost trpělivosti k objevování, zavrhuje věci nesnadné, dále věci střízlivé, jež jdou do větší hloubky, neboť je pověčivý. Zamítá rovněž světlo zkušenosti, protože je pišný a nadutý, aby se nezdálo, že v mysli prodlévá u věcí nepotřebných a pomíjejících, a dále odmítá věci paradoxní, poněvadž podléhá běžnému mínění. Příběh o schůzce, telefonátu a podrazu. Příběh ukázal, že etika a slušné chování není ani v případě pohodlné vládní většiny v parlamentu, senátu a podpory na hradě samozřejmostí v nejvyšších patech české politiky. Příběh představuje primitivismus, hloupost a varování pro občany i ty, kterým se podařilo zachovat si selský rozum. Proč příběh představuje varování? protože představil, jak vrcholní politici jednají nejen s veřejností, ale i mezi sebou. Dokázal mimo jiné, že ani dva politici nejsou schopni interpretovat jednu zkůzku a jeden telefonát stejně. Dokázal, že se nejedná o problém lingvistický a politický, ale o problém pokrytectví, mocensko-systematický a charakterový se symptomy patologie, která vyžaduje péči a odstranění od mocenského rozhodování. V takovém stavu s patologií kritizovat prezidenty a politiku Číny a Ruska, ignorovat potřebu veřejné diskuze o následcích státního terorismu ve spojení s Nord Streamem, přípravy na válku na Blízkém východě, nevyhnutelné vojenské porážky Ukrajiny a modifikované doktríny týkající se použití jaderných zbraní i v případě roje dronů, Abych jmenoval některé, je nejenom nezodpovědné ze strany politiků, ale i občanů zhýčkaných leností, zábavou a konzumem a ve výsledku lhostejným k dokumentům týkající se domoviny a její veřejné zprávy. Víte, lidé mají tu trpělivost hledat v písku diamanty nebo perly v moři, ale aby hledali v lidech vzácné a podivné dary od pána Boha, aby nepřišli na zmar, to je ani nenapadne. A to je velká chyba, napsal svého času Karel Čapek. Nevím, kdo z členů vlády četl Čapka. Podle premiéra jeho zástupce a ministr Bartoš nezvládl digitalizaci stavebního řízení a neuvědomuje si, v jak špatném stavu je. Řešení digitalizace nepočká ani hodinu, doplnil premiér. Ano, digitalizace nepočká ani hodinu, ale bude čekat roky a bude předmětem průzkumu. Dovoluji si tvrdit, že konečné řešení nebude optimální, nebude ani o korunu levnější než reklamované, nebude rychlejší a pohodlnější pro stát a občana, nesníží korupci a nezvýší důvěru ve veřejnou zprávu. Proč? No podívejme se na stav veřejné zprávy v České republice. Na základě znalosti kvality a stavu veřejné zprávy České republiky z několika dvouletých průzkumných zpráv OSN a první zprávy OECD z roku 2023 Evropské komise, poslední úprava 9. března 2021 a některých dokumentů vlády České republiky, které jsem prostudoval v rámci oponentury jedné kvalitní diplomové práce, dovoluji si tvrdit, aniž bych měl záměr nebo ambici míchat se do vnitřních záležitostí a politiky České republiky, že spackaná digitalizace jako taková a stavebního řízení specificky má svou dlouhou historii. Příběh proto nemůže být hodnocen jako překvapení nebo neočekávaný. A nejde nejenom za Fialou a dnes již bývalým ministrem Bartošem, ale i za klíčovým ministrem panem Rakušanem. Ten byl, a to nenáhodou, informován jako třetí po ministrovi a prezidentovi. Jak je možné, že se minister Jakušan ztratil z veřejné debaty a lze o něm číst veřejně až 27. září? Formálně je premiér zodpovědný za plnění programového prohlášení vlády a má kontrolovat práci jednotlivých ministerstev a plnění úkolů z prohlášení vyplývajících. Dělá to? Příběh dokazuje, že ne. Nabízí se proto mnoho otázek – z těch mnoha nabízejících se uvedu pouze tři subjektivně vybrané a formulované, přičemž vycházím z toho, že pan Bartoš není největší tragédií této vlády. Z mnoha důvodů, o kterých dnes nebudu mluvit, a že není můj šálek čaje. Za prvé, proč minister Rakušan neorganizoval veřejnou diskuzi a dialog po obdržení průzkumové zprávy OECD v roce 2023 a před zahájením projektu pod vedením pana Bartoše? V kapitole zvané Podpora participace občanů a stakeholderů v České republice na veřejném dění se píše Jsme dospěli k závěru, že napříč českou veřejnou zprávou již existují ostrůvky dobré praxe, jako jsou poradní orgány, které zahrnují různé typy stakeholderů mimo veřejnou zprávu, ale jsme nuceni konstatovat, že stávající procesy často nemají dostatečný dopad a že v současné době neexistuje žádná zastřešující národní vize participace. Za druhé, proč minister Jakušan nezabezpečil participaci občanů a stakeholderů v projektu pod vedením pana Bartoše, když neexistuje žádný univerzální model participace a participace sama o sobě není lineární koncept, a my známe různé způsoby a stupně zapojení a dopadu. Připomínám, že pro pochopení participace vytvořil Einstein osmistupňovou škálu, takzvaný participační žebřík od manipulace po veřejnou kontrolu. Spektrum participace veřejnosti měří participaci ve vztahu k jejímu vlivu a rozhodování pomocí pěti stupňů a rozlišuje tři stupně participace občanů a stakeholderů, které se liší podle míry zapojení a dopadu, jež jsou s nimi spojeny: informování, konzultace a zapojení. Za třetí, jak bude premiér Fiala konat, až bude možné faktograficky dokázat, že za A. Jím a týmem zvolené náhradní řešení problému digitalizace není realistické. Za B, že náklady jsou nejenom neměřitelné, ale spojené s nekonečnou korupcí a c, c celková koncepce klientsky orientované veřejné zprávy 2030 představuje velice křehký politický závazek, jež kvůli slibu uplatňovat principy informovaného rozhodování. A že stát bude umět generovat inovační řešení a rozhodovat se na základě odpovědně analyzovaných dat. Vzpomíná si dnes někdo z politiků na v roce 2012 zkrachovalý projekt IZIP a další. Co dělají dnes viníci krachu? Připomínám, že digitalizaci ohrožují zásadně významná, středně vážná a nízká rizika. Ministerstvo vnitra jich identifikovalo celkem 36. Patří mezi ně politická rizika, vyjednávání mezi vládou a parlamentem a setrvačnost státní zprávy. Znajíc něco málo o české společnosti, dovoluji si doplnit seznam rizik o vnější a vnitřní sabotáže. Ty jsou pro dnešní společnost typické a vždy spojeny stoky peněz pramenících ze státního rozpočtu a žab sedících na jejich pramenu. Pro doplnění připomínám také, že ve většině zemí OECD je většina primárních zákonů iniciována výkonnou mocí, s výjimkou Kolumbie, Kostariky, České republiky, Koreje, Mexika a Portugalska, kde je vyšší podíl primárních zákonů iniciován zákonodárcem. Přehled o stavu veřejné zprávy v České republice v části nazvané schrnutí OECD konstatuje. Důvěra občanů v instituce veřejné zprávy a státní zprávu je výrazně pod průměrem OECD a spokojenost s veřejnými službami je nerovnoměrná. K obnovení důvěry překonání dopadů krizí z poslední doby a řešení budoucích výzev by měly přispět i reformy veřejné zprávy. A to zejména reformy zaměřené na zdokonalení mechanismů vládnutí nutných k adekvátní reakci nejen na průřezové výzvy a dopady krize, jako je změna klimatu a digitalizace, ale i na zvýšení efektivity, pružnosti a schopnosti veřejné zprávy reagovat jak na centrální, tak na místní úrovni. Proto hlavním úkolem pro veřejnou správu v České republice by mělo být posílení důvěry občanů. Protože důvěra je významně pod průměrem zemí OECD. Kromě toho, celosvětový průzkum Galupova ústavu dokazuje, že vládě důvěřují jen čtyři občané z deseti a ve státní zprávu věří třetina ve srovnání s průměrně 50% důvěrou v tyto instituce v zemích OECD. Důvěra v parlament je ještě slabší. Důvěřuje mu pouhých 14% občanů. Je skutečností, že důvěra ve vládu klesla v průběhu pandemie o nemocnění COVID-19 a nadále klesá. Podle dat Eurofondu se nedostavil efekt semknutí se na podporu států v obtížné chvíli. V indexu OECD, který sleduje otevřenost, užitečnost a opakovatelnou použitelnost dat, Česká republika dosahuje vyššího skóre u dostupnosti dat, než u jejich přístupnosti a podpory opakovaného použití. Tato skutečnost představuje velký potenciál k zamyšlení a nápravě. Podle průzkumu Ministerstva vnitra České republiky spokojeno se stavem vybraných oblastí veřejného života bylo méně než 25 občanů spokojeno s tím, jaké jsou jejich možnosti účasti při rozhodování. Není proto divu, že Česká republika se umístila na 65. místě indexu e-participace Organizace spojených národů. Přestože je zapojování zainteresovaných stran a občanů do tvorby legislativy důležité, v České republice je účast na přípravě primárních zákonů nízká. Z analýzy zprávy OECD kapitoly Důvěra Česká republika postrádá, cituji. Celkovou vizi a rámec pro zapojování občanů a nemá ani standardní a systematizované postupy pro konzultace, které by občanům umožnily účast na formování zásad politik a legislativy na veřejném životě. Data v tabulce OECD indikují, že důvěra občanů v instituce veřejné zprávy a státní zprávu je výrazně pod průměrem OECD a spokojenost s veřejnými službami je nerovnoměrná. S předem zmíněnou důvěrou je přímo spojena integrita. I o ní se také zmiňuje OECD. Cituji. Česká republika se pohybuje v mediánu indexu vnímání korupce Transparency International, ale vykazuje klesající tendenci z 59 ze 100 v roce 2018, klesla v letech 2020 a 2021 na 54 ze 100 bodů. Celkově se řadí na 49. místo vedle Polska a Slovenska. Průzkum mezi českými občany poukazuje na znepokojující situaci, neboť pouze 8 z nich uvedlo, že jsou spokojeni s úrovní korupce v zemi. Zpráva organizace Světový projekt spravedlnosti z roku 2021 uvádí, tato čísla odrážejí nízkou spokojenost českých občanů s některými službami, včetně služeb poskytovaných územními samozprávami a dopad vysokého počtu korupčních kaus vysoce postavených úředníků, které přispěly k celkově nízkému vnímání integrity zákonodárné a výkonné moci. Podle Greco cituji. V České republice nadále přetrvávají důležité faktické i právní problémy týkající se členů parlamentu, výkonné moci, předcházení střetu zájmů a transparentnosti lobbyingu. V České republice neexistuje veřejných činitelů, kteří by museli zveřejňovat své kontakty s lobbysty. V polovině zemí OECD jsou již léta vedeny veřejné databáze, ve kterých lobbysté a veřejní činitelé zveřejňují informace o svých stycích. Otázka? Proč se vláda neujme řešení tohoto problému? Zohlednit historii veřejné zprávy v České republice není snadné. Na základě zkušenosti se jeví, že zmíněná zpráva představuje rozsáhlý, složitý, nesnadno uchopitelný jev. Vyžadující znalost historie, schopnosti srovnání a hledání kontextuálních řešení s ohledem na vývoj společnosti a technologií. Proto se krátce zmíním o historii veřejné zprávy, která by měla být jedním z předmětů vstupní zkoušky před nástupem do funkce ve veřejné zprávě. Česká republika má dlouhou tradici samozprávy, která sahá až ke starému feudálnímu správnímu systému. Složitost vymezení pojmu a funkce veřejné zprávy dokazuje absence přesné definice pojmu v právních předpisech, což odlišuje Českou republiku od mnoha jiných států. Existují případy, že samotný pojem je obsažen přímo v názvu, ale jasná definice chybí. Příkladem je Zákon o informačních systémech veřejné zprávy. Veřejnou zprávu je také možné vymezit negativním způsobem, to proto, že se jedná o výkon veřejné moci, který není zákonodárstvím, soudnictvím ani vládnutím, nýbež pouze výkonem. Analýza přenesené působnosti dokazuje, že složitý systém způsobuje překrývání odpovědností, vyžaduje intenzivní koordinaci mezi jednotlivými úrovněmi veřejné zprávy a klade vysoké nároky na elektronickou veřejnou zprávu, to jest e-government. Proto na aspekt sdílené povinnosti obcí upozorňuje OECD v kapitole zvané Přehled. Cituji: Je nezbytné vytvořit vertikální mechanizmy pro koordinaci společných povinností. Vysoký počet obecních zpráv v České republice a vertikální koordinace představují výzvu pro všechny účastníky veřejného života. Dokazuje to politická a operativní praxe. Proto ústřední orgány státní zprávy při organizaci a kontrole výkonu přenesené působnosti spolupracují raději s obcemi nejvyššího typu. Pro politickou práci uvádím, že v roce 2020 měla Česká republika nejmenší průměrnou velikost obce mezi zeměmi OECD 1710 obyvatel na obec. Průměr v OECD je 10 250 obyvatel a průměr EU je 5 960. Medián velikosti českých obcí je 442 obyvatel, 95,7% obcí mělo v roce 2021 méně než 5 000 obyvatel a 88,6% méně než 2000 obyvatel. Průměrná rozloha obcí je také nejnižší v OECD. České obce mají v průměru rozlohu 13 km čtverečních. Průměr celé OECD je 234 km čtverečních. Proto pro ekologický, efektivní a ekonomický rozvoj nejen e-governmentu v České republice vyplývá urychlená potřeba zastavit rozdrobenost a přejít ke slučování obcí podobné tomu, které proběhlo a stalo se pravidlem v mnoha zemích OECD v 90. letech 20. století. Ať mi někdo z žijících politiků srozumitelně a jednoduše vysvětlí existující paradox, který podporuje mimo jiné korupci, nekompetentnost a nehospodárnost veřejné zprávy. V době slučování v mnoha zemích OECD se rozdrobenost obcí v České republice zvýšila. Ze 4100 v roce 1990 na 6230 v roce 1994. Je nabílední, že hlavní důvod rozdrobenosti představuje nepochopení předem zmíněné historie veřejné zprávy. Tento proces se snažil ukončit v roce 2000 zákon o obcích. Zákon stanovuje, že nová obec musí mít alespoň tisíc obyvatel, aby mohla získat status obce. Tímto způsobem zákon dává obcím možnost dobrovolného slučování bez jakékoliv konkrétní motivace. Tato skutečnost je typická pro českou legislativu. Nízká explicita jazyka. Ta umožňuje vysokou míru interpretace a neposloupnost a je jednou z hlavních příčin pomalého a neefektivního fungování a rozvoje vládnutí a zprávy. V OECD zprávě stojí, Územně správní rozstříštěnost ve svém důsledku téměř znemožňuje zajistit nákladově efektivní poskytování veřejných služeb. Připomínám, že dřívější studie OECD naznačují, že existuje mezi náklady na poskytování služeb a velikostí obcí vztah. Stav veřejné zprávy České republiky protože přichází dlouhá a bolestivá doma lámání chleba pro všechny zmiňuji, že Česká státní zpráva, ústřední úroveň, má cirka 62 tisíc zaměstnanců. Přibližně 14% jsou představení, z nich ženy ve vyšším managementu představují cirka jednu třetinu. Státní zaměstnanci se obecně dělí do dvou kategorií. Na ústřední úrovni se na naprostou většinu z nich vztahuje zákon číslo 234 lomeno 2014 sbírky o státní službě s plnou účinností od 1. ledna 2015, jež má v gestci ministerstvo vnitra. Zákon o státní službě se vztahuje na ty, kteří pracují v centru vládnutí, to jest orgánech státní zprávy typu ministerstev nebo úřadu vlády. Patří sem úřad vlády, 14 ministerstev, 204 podřízených služebních úřadů a 16 ústředních orgánů státní správy, například Český statistický úřad, Český úřad zeměměřický a katastrální a podobně. Zákon byl několikrát novelizován naposledy v listopadu 22. Novelu, která vstoupila v platnost 1. ledna 23, charakterizuje vysoká roztříštěnost územní samozprávy. Není pochyb, že menší obce doplácejí na nedostatečný počet kvalifikovaných lidí na vedoucích postech, odborných technických pozicích a mají nedostatek poskytovatelů služeb. Proto veřejná zpráva čelí dvojí výzvě. Za prvé, bude muset do svých řad přilákat stále specializovanější zaměstnance. Za druhé, nejenom OECD hlásí potíže při přijímání odborníků na zpracování a analýzu dat specialistů na informační a komunikační technologie, odborníků na přírodní vědy, technologie, inženýrství a matematiku. Ve všech těchto oblastech roste na trhu práce konkurence ze strany jiných zaměstnavatelů. Současně ve sféře výchovy a vzdělávání vládne chaos, sabotáž a vše se podobá jízdě na černé sjezdovce bez zkušenosti a helmy. Jestli například v informačních a komunikačních technologiích může být pro veřejnou zprávu obtížné nabídnout profesionálům konkurenceschopný plat, to například v oblasti práce s daty, dochází k rapidnímu technickému vývoji, rozvíjící se možnosti strojového učení, využití umělé inteligence i tzv. big data, a to i ve veřejné zprávě. To vše kladé nároky na náborový proces. A ten představuje podle osobní zkušenosti nejenom v České republice kámen úrazu. Na něm si zlomí vás i Evropská komise. Digitální stavební řízení je jeden ze tří nejsložitějších digitalizačních projektů v Česku. Druhým projektem je systém sociálních dávek. Na projektu se pracuje již tři roky s koncem v nedohlednu. Třetí projekt, daňový systém, měl být dávno hotový. Práce na něm ještě ani nezačaly. Z těchto faktů a zmíněném v příspěvku vyplývá, nechci každý čtenář sám vyvodí. Premiér Fiala svým pokusem napnout neexistující svaly odhalil, že je nejslabším článkem ve vládnoucím řetězu a umožnil každému občanu se selským rozumem nahlédnout do mistrovské třídy, ve které se učí, jak ignorovat rady a jak počeštit všechny myslitelné aspekty metod řízení. Ex-ministr Bartoš musel s problémy, o kterých jsem se zmínil v článku, i s odvoláním počítat, jestliže chtěl zkusit se dotknout penězovodů, které neměli ve své gestci a pod kontrolou. Minister Kušan dostal nastavené zrcadlo s varováním, v něm vidí, jak vedl boj proti Babišovi, nalákal piráty, aby je kroužkováním podvedl, a ukázal zda ví, že i jeho hodina se blíží, nehledě na unikátní mocenskou pozici jím vedeného ministerstva, které nemá obdoby snad i ve světě. Forma odvolání ministra premiérem, neschopnost Pirátů mlčet v době ponížení a rádoby překvapený minister Rakušan se snaží lovit v kalných vodách, umožnili bývalým prezidentům Klausovi a Zemanovi sjednotit se v názoru a dokázat unikátní stupeň neschopnosti pětikolky a dnes již čtyřkolky vládnou demokraticky státu, který se stal nehybným terčem v antropologické válce, v níž s pravděpodobností hraničící s jistotou bude na straně poražených. Prezident, generál ve výslužbě by měl požadovat vyjádření o důvěře vládě a přinutit premiéra vyhlásit předčasné volby. Ty jako Damoklův meč by mohli tuto tragikomedii ukončit. Politikům všech úrovní se zájmem o domovinu se nabízí pohádka z pera Aleksandra Sergejeviče Puškina o rybářovi a rybce z roku 1833. A kdo nemá rád Puškina, může si přečíst a poslechnout Jana Vericha na stejné téma, které se svého času zalíbilo i německým bratřím Grimmům. Ti, kteří nečtou nebo nemají rádi pohádky a preferují fakta, doporučuji seznámit se s přístupem k průzkumu OSN s pomocí metod komplexních systémů, které jsou předmětem studií v mnoha oblastech přírodních věd, matematiky a sociálních věd. Oblasti, které se specializují na interdisciplinární studia komplexních systémů, zahrnují teorii systémů, teorii komplexity, systémovou ekologii, logistiku a kybernetiku. Připomínám, že komplexní systém nemá žádnou formální definici, žádné přesné vymezení má plynulý přechod, závislost na úhlu pohledu, na míře abstrakce a představení přes příklady, včetně výčtu charakteristik. Kdo preferuje data a inovace ve státní správě, může se poučit na příkladech Švýcarska, Velké Británie, co se týče inovací, a nebo Dánska. Tam jsou osobní údaje uchovávány v registrech pod osobními identifikačními čísly. Statistický úřad zprostředkovává využití těchto databází spravovaných na mikroúrovni pro výzkumné účely. Přístup k nim mají schválení analytici, univerzity, výzkumné organizace a ministerstva. Statistik Denmark má k dispozici údaje z více než 250 tematických oblastí od dat týkajících se trhu práce, spotřeby a demografických údajů po data k dopravě, zemědělství a životnímu prostředí, Data, která představuje oddělení výzkumných služeb, jsou přístupná na dálku prostřednictvím speciálních zabezpečených serverů. Analytici mají pro tyto oblasti přístup k datům schromažďovaným již od 70. let 20. století. Jestliže Shakespeare napsal, že ještě nikdo nebyl takový filozof, aby trpělivě snášel bolení zubů, a Kafka chápal, že život je neobratně sestavená hostina, při níž se netrpělivě čeká na předkrm, zatímco kolem přešla v tichu hlavní pečeně, to v úvodu zmíněný římský senátor věděl, že je snažší najít muže, kteří dobrovolně zemřou, než najít ty, kteří jsou ochotní bolest trpělivě snášet. Já si dovolím jen dodat, poněkud dlouhé, ale naprosto přesné. A dále budeme pokračovat výrazně kratšími příspěvky. Tím prvním je komentář Jindřicha Kulhavého. Opravdu je vše toto normální? Letošní rok je skutečnou předzvěstí událostí, které jsme doufali, že nikdy nepřijdou. Válka na Blízkém východu, kde Izrael masakruje Libanonce, přičemž ani jedni nepatří i přesto, na kterém území konflikt probíhá k zrovna svatým, je v plném proudu. Vzhledem k tomu, komu straní Spojené státy, Velká Británie a část Evropské unie, včetně podřízených Lipavského, je izraelský atak možno vnímat všeobecně nepříznivě, a to i přes pověst Libanonců. Otázkou je, kdo ji tvoří. Pravdou je ale zase to, že muslimové v Evropě pocházející z Blízkého východu moc radosti nikomu nedělají. Přesto tam na náš vkus umírá mnoho civilistů a dětí zbytečně. Irán už má také Izraelců dost. I zde je to pro nás přeci jenom kontroverzní téma. Islámský fundamentalismus, měnící kdysi velmi civilizovanou zemi v pruderní režim, je pro nás původní Evropany krokem zpět. Kdo v Iránu byl, může hovořit o tom, jak je velká část jinak velmi vstřícného národa spokojena či nikoli s vývojem neexistujících svobod a tolerance. Tamní lidé jsou velmi pohostinní, byli by i společenští, ovšem mají strach z náboženských aktivistů. Nicméně všeobecná nenávist k Izraeli v muslimské světě má svou historii a je v celku pochopitelná. Navíc Izraelci již několikrát dokázali usmrtit některé z muslimských vůdců daleko za svými hranicemi, takže jistá odveta byla očekávaná. V době, kdy především média a míru si nevážící politici hovoří o globální válce, je každý další konflikt vzhledem k mezinárodnímu napětí možným impulzem k jejímu spuštění. Napětí lze vnímat například kolem Tajvanu. Již delší dobu se válčí na Ukrajině, kde se střetává Západ s Ruskem. Zbrojní sklady jsou především v Evropě poloprázdné, Rusové i Američané vyrábí do zásoby. Zelenský víceméně v USA nepochodil, byť miliardy věnované americkou vládou vypadají děsivě. Naše vláda se hrdě hlásí k nejagresivnějším podporovatelům jakékoliv války. A to i v době, kdy se i na samotné Ukrajině hovoří o možném zdání se části území výměnou za konec bojů, či když v hadím hnízdu, tedy v Evropském parlamentu, hlasují pro mír na Blízkém východu. Svět je ve varu. Americké prezidentské volby, kde se po jednom z kandidátů střílí, jsou vyhrocené. Jde o hodně. Natolik, že Soros skoupil tamních 200 rozhlasových stanic, aby mohl přesvědčovat voliče ve prospěch Kamaly Harrisové. Trump bojuje proti systému, jehož agresivita i bohatství dosud neměly obdoby. Kousek od nás v sousedním Německu liberálům teče natolik dobot, že by chtěli zákonem zakázat momentálně druhou nejsilnější stranu pravicovou AFD. Máte více voličů, vyhráváte, tak tady máte potlavně. To samé v Rakousku. Demokracie umírá, je neuvěřitelné, kam to západ dopracoval. Ani u nás není klid. Poslední volby naznačily, že pěti koalice už není důvěryhodným združením téměř pro nikoho. Krach Pirátů není úplnou novinkou, ukázal další slabiny vládní skvadry. Piráti se sice drželi u korita, ale zároveň údajně s nevolí koukali spolu zločincům pod prsty. Po odsunutí Bartoše, mimochodem naprosto oprávněného, protože stavební úřady jsou skutečně momentálně nefunkční, začaly kolem sebe kopat. Vrcholem je však chování ministra zahraničí Lipavského a připravená komedie kolem jeho nepřijaté demise strašidelně zapadá do fialovy manéže. Hlavní Kašpar opět lhal, tentokrát o pomoci s EU povodněmi postiženým oblastem. A následné vysvětlení, že peníze odevzdané do fondů EU nám budou vráceny s přísnými podmínkami, jak je použít, je pouze ukázkou toho, mezi jakou sebranku jsme kdysi vstoupili. Odevzdáváme peníze šlechtě, která nám určuje, na co je můžeme u sebe doma utratit, pokud se z nich část vrátí. Omlouváme se, ale to je doslova na Ostatně jako většina toho, co se v Evropě i u nás děje. Normální svět je už jen kouskem historie. Ne, že by bylo vždy vše v pořádku, ale současné dění je doslova tragické. O většině umlčených se vůbec nedozvíme, varuje Lukáš Polert. Dostáváme se do podobné situace jako za normalizace. Lidé se znovu bojí říkat, co si myslí a na celou společnost padá deka autocenzury. Můj případ zrušení účasti na charitativní akci je jen špičkou ledovce. O drtivé většině případů se vůbec nedozvíme. V rozhovor s Markem Stonišem do deníku To to řekl lékař a bývalý olympionik Lukáš Polert. Tohle vidíme, protože došlo zřejmě k nedorozumění mezi organizátory a sponzory, co už ale nevidíme jsou případy, kdy mě nebo někoho jiného kvůli názorům vůbec nepozvou. Vidět není navíc ani autocenzura, kdy se lidé bojí říkat, co si myslí, domnívá se Lukáš Polert. Někdejší Olympionik se měl v září stát hlavní tváří charitativní akce Běh pro hospic pořádané oblastní charitou Červený kostelec. Organizátoři ale účast na poslední chvíli zrušili. Z politických důvodů. Vadili moje názory, ale nevím na co. Mrzí mě to hlavně proto, že něco podobného se mi stalo naposledy v roce 1988, když jsem jako student medicíny šířil několik věd. Došlo k tomu, že na organizátory někdo zatlačil, že takhle ne, líčil Polert v pořadu, jak to je. A dále tu mám něco o dívčí válce, se kterou nás blíže seznámí Ivana Turkova. Poté, co v parlamentních volbách v Rakousku zvítězila strana Svobodných, ožila Džamila Stehlíková a začala hysterčit. Jejího výlevu na sociálních sítích si všimla ekonomická expertka strany Pro Ivana Turková a poslala Jamile Ostrý vzkaz. Rakousko se postaralo o první celostátní vítězství ultrapravice od druhé světové s programem svažení liberální demokracie. Führer svobodných kykl se touží stát v uvozovkách svobodným lidovým kancléřem. Lidovým kancléřem byl Hitler. Rakušanům to nevadí, Babiš se připravuje. Nechala se na sociálních sítích X slyšet politická v uvozovkách analytička a předsedkyně liberálně ekologické strany Jamila Stehlíková. To ale nevydržela zastupitelka Ústeckého kraje a ekonomická expertka strany pro Ivana Turkova a Jamile Stehlíkové doporučila, aby urychleně vyhledala odbornou pomoc. Jamila opět v ordinaci, ale tentokrát co by pacient, jinak si to nelze vysvětlit. Ano, v Rakousku od poválečného období byly po dlouhá léta ve vedení pouze dvě dominantní strany ve velké koalici a střídala se pouze osoba kancléře. Pravicová rakouská lidová strana, EVP, která je v našich poměrech blízká bývalé ODS za vlády Klauze a na druhé straně SPE, socialistická strana Rakouska, která se pro změnu podobá bývalé ČSSD za vlády Miloše Zemana. Teprve od roku 2019 ještě se zelenými. V posledních více než 20 letech s vývojem v Evropě se na scéně objevila FPE, tedy Svobodná strana Rakouska, která zaujímá národně konzervativní postoje jako strana pro nebo SPD, případně svobodní, a tak se podobá německé AFD, a to se samozřejmě lepševikům nelíbí. Všichni, kdo nesouhlasí s masivní migrací, islamizací Evropy, růstem nezvladatelné kriminality, jsou považováni za ultrapravici. Všichni, kteří chtějí ochránit své občany před islámským extremismem, jsou považováni za extremisty a radikály. To jako vážně. Nemáte to v těch hlavách trošku obráceně? Vyhledejte už konečně odbornou pomoc, vzkázala Stehlíkové, ekonomická expertka strany Pro, Ivana Turkova. A teď tu mám Janu Markovou. Vítejte na Ministerstvu obrany. Je nefunkční, neschopné investovat své vlastní prostředky. Vítejte v ráji imaginárních stíhaček páté generace a zcela reálné Jany Černochové. Začnu zlehka. Víte, jak si tu teď armáda dělá selfíčka, jak staví v místě povodní z hmotných rezerv půjčené mosty? Tedy tam, kde je už předtím nemusel suplovat zbroja strnat. No tak ono to vypadá pr za prvé moc a za druhé to vypadá, že nějaké ženýní vojsko na stavbu těch mostů máme, jenže světe a armádo div se, není však plné duhových jednorožců. Zpráva NKU mluví totiž jasně. Máme torzo, které funkčnost připomíná už jen v nejdivočejších snech které blondýny. Co tedy ve zkratce máme, či spíše nemáme? Ta zpráva je fakt dlouhá a strašidelná. Pontonové mosty, které neunesou nově pořizované tanky, 69,4% ženýní techniky té vyčlenované i pro IZS je po životnosti a proto jste ji asi nikde moc neviděli, 22% techniky je neudržitelných, prý dočasně, průměrné stáří našich mostních automobilů je 45 let, Životnost byla 20. Ještě, že to ty, co fungují, neví. Ty tanky, co potom jezdit mohou, sice někde máme, ale ministerstvo obrany nesplnilo jejich schopnost. Pro ty, co ještě s vypětím všech sil vědou nezajistilo dostatečnou zásobu náhradních dílů, asi hodlají v případě nutnosti vyrabovat lešany. U těch, co vyjedou, přejedou ty mosty a vystoupí z nich voják, možná budeme zírat, co pak, že je to za vojáka. Proč? Protože ministerstvo nezavedlo systém objednání a distribuce výstroje pro všechny příslušníky armády, a tudíž zůstalo téměř 1,4 miliardy korun na výstroj v meziprostoru. I s tou výstrojí. Výsledkem je, že v březnu 2024 chybělo 19 výstrojních položek. Tak třeba jim ponožky půjčí strnat. Celkově bylo pro zcela stěžejní, že nyní vojsko za minulé roky využito pouze 9 plánovaných prostředků, z toho 7,3 milionů v rozporu se zadáváním veřejných zakázek. Aha. Ale nebuďme oškliví. Za to samozřejmě nemůže jen současná ministrině, ta jen jde v zaběhnutých kolejích. To se táhne jako spuchřelá zelená guma napříč ministry. A jako třešnička na tomhle červi prolezlém armádním proviantu je to, že nejvyšší kontrolní úřad zjistil, že v rámci 11 ze 13 investičních akcí ministerstvo obrany pořídilo techniku od zahraničních výrobců nikoli napřímo, ale prostřednictvím jejich výhradních distributorů pro Českou republiku, kteří jako jediní vyhověli požadavku ministerstva obrany, neboť zadávací podmínky veřejných zakázek byly ušity na míru právě a jen těm distributorům. Zkrátka je nikdo jiný splnit nemohl. Tak se nakupovali například dva silniční válce. Asi museli být dodány z chaky mašlí, nebo, no nevím. Předražené kulomety se za půl miliardy tež nenakupovaly od výrobce, ale opět od překupníka, o kterém předtím nikdo nikdy neslyšel. Nebo 12 armádních vrtulníků za 17,6 miliardy korun. Za ty dokonce armáda dostala od antimonopolního úřadu pokutu ve výši 550 milionů korun. A protože jde o šméčko do očí bijící, v únoru letošního roku přinesla ČTK zprávu, že už i Evropská komise zahájila s Českou republikou řízení pro porušení závazné směrnice o veřejných zakázkách v oblasti obrany. Takový jsme my kabrňáci. A co na to ministerstvo ústy Jany Černochové? Samozřejmě za nic nemůže. Nikdo za nic nemůže, nikdo nebude potrestán, nic se vlastně nestalo. A víte proč? absurdněji už to zdůvodnit nelze. Protože při státu nevznikla žádná škoda, protože ta pokuta se jen přeleje z kolonky A do kolonky B. To, že tu vůbec nejde o pokutu, ale o ty předražené a účelově zadané zakázky, které teda stát my, platí, to jim nepřijde divné a už vůbec ne blbé. Nevím, proč si v tomto případě člověk vzpomene na ten tank, co měla v kabelce. A nevím, proč si člověk v souvislosti s kabelkami vzpomene na jinou slavnou odésačku a taky to byla Janulka. A taky dřela jako kůň. V článku obchodníci s bledě modrým totéž píše v časopisu argument Veronika Sušová Salminen nejen o tom, jak vládní krize odhaluje charaktery, ale také o tom, k čemu všemu nejspíš povede. Krize, odhalují charaktery. Platí to nejen v životě, ale i v politice. Současná vládní krize vyvolaná důsledky nebo výsledky krajských i senátních voleb odhaluje charaktery lidí, kteří jsou v české politice a utvářejí. Kromě toho je i poměrně výmluvným předvolebním programem pro voliče, který by na to, co teď musí sledovat, neměl za rok rozhodně zapomenout. Na prvním místě stojí za povšimnutí, do jaké míry řada členů dnešní vládní koalice, zejména Piráti, žila a existovala v paralelním světě, který nijak nesouvisí s volebními sliby a programy, a ani s tím, co jim posléze měsíce a měsíce naznačovaly průzkumy veřejného mínění nebo celkem nedávno evropské volby. Konkrétně Piráti ukázali, že tíhu politiky nezvládli a že v ní byli nikoli z morálních nebo občanských důvodů a pro voliče, ale nejspíš kvůli oné polní trávě, slávě, osobní prestiži a prospěchu. Už jen jejich vstup do současné vlády, poté, co v roce 21 ztratili celkem 18 mandátů ve sněmovně. Vrcholem této pirátské politiky se stal nyní už bývalý pirát Jan Lipavský. Pod heslem So far, so good – hodil svoje bývalé kolegy přes palubu, aby mohl ještě jeden rok zůstat ve funkci. Dodejme k tomu, že nejen Lipavský, ale i další členové současné koalice se snaží voliče pokrytecky přesvědčit o tom, že dělají hodnotovou a principiální politiku, která má být v nějakém ostrém alternativním rozporu s populisty. Čím blíže budeme k volbám, tím více se podobné kejkle budou v nejrůznějších podobách opakovat spolu s komunikační strategií, která se snaží tvrdit pravý opak toho, co je. Nefunguje to, alespoň ne v daný moment, a to je problém. Základním trendem minulých měsíců a roků je vysoká podpora opozičního ANO či jeho pomalé posilování – voliči se v pěti koalici do značné míry zklamali, zůstává jenom tvrdé jádro. Současná vláda nedokázala zvládnout krize, kterým země čelila a měsíce se neohlížela na konsekvence své vlastní politiky. Znovu předvedla, jak je pravicová politika v České republice arrogantní a bezohledná, místo aby hledala kompromisy a snažila se posilovat společenský konsensus. Jako vždy, s hlasitě medializovanými frázemi o morálce a hodnotách pravice prováděla politiku přerozdělování z dola nahoru z veřejného do soukromého a třídní války proti těm slabším a chučím. Znovu ukázala, jak moc jsou v české pravici zakotveny autoritářské vzorce a myšlení a jak moc je normalizační myšlení zaryté v hlavách lidí narozených v 60. a na začátku 70. let údajně kovaných demokratů, kterým jde jenom o to, aby demokraci ubránili před dezoláty, populisty a troly. Prohlašují se dokonce za její jediné nositele, nejen obránce. Mezitím ovšem pěti koalice popřela své vlastní sliby, konsolidaci veřejných financí například a nedovedla nic skutečně úspěšně reformovat k lepšímu. A nejde zdaleka jenom o spackanou digitalizaci v podání pirátů. Nejrůznější v uvozovkách reformy k horšímu totiž souvisejí s hlavním principem pravicové politiky, s přerozdělováním z dola nahoru, které postupně paralizuje stát v jeho základní funkci, to je službě občanům a daňovým poplatníkům. Co nás nyní asi čeká? Pěti koalice si rok před volbami uvědomila, že je na cestě ke ztrátě moci, což vedlo a vede k třenicí mezi koaličními partnery. Piráti byli v této koalici nejslabším článkem a už jsou skolaven. Podle všeho se vydali cestou všech předchozích alternativně se tvářících politických projektů, které voličům nabízeli v bledě modré stále totéž, ovšem lépe. Voličům nebo valné části z nich bohužel stále nedošlo, že problém není v barvě, ale v onom tomtéž. V různě balené staronové politice přerozdělení z dola nahoru a tunelování veřejného sektoru ve jménu zájmů pár vyvolených. Cílem nyní bude, aby to dostatečnému množství voličů opět nedošlo. S touto strategií bude nejspíš nějakým způsobem souviset i úterní oznámení o odchodu bývalého ministra financí a hlavního obchodníka s tímtež Miroslava Kalouska z dalšího politického projektu, který současný koaliční projekt politicky zlikvidoval, Stop 09, ne, že by tato strana nevstupovala do současné vlády jinak, než jako naprosto kádrově a programově vyprázněná. Dalším trendem budou nejspíš třenice uvnitř jednotlivých stran. Pevní náznaky jsme sledovali v případě veřejné kritiky jeho českého hejtmana Kuby, který se od současné fialovy ODS a jejího vládnutí už distancoval. Je docela možné, že na Petra Fialu čeká osud pirátské strany – bude hozen přes palubu v rámci snahy o předvolební restart a přebarvení téhož na novou bledě modrou. Pokud se to stane, bude zajímavé sledovat, jak se ODS v nové postfialovské éře postaví ke spolupráci s Babišovým ANO. Není úplně těžké si představit, že v novém volebním cyklu se právě ODS stane další obětí politického výdání menších količních partnerů ze strany ANO. To jest zopakuje si osud ČSSD. Voliči by všechny tyto možnosti měli zvážit, pokud se nechtějí znovu ocitnout v realitě staronového, otřepaného, ale nově natřeného téhož, které slouží jen málu a v konečném důsledku škodí většině. Bez ohledu na ideologické fráze a marketingové triky. No a na závěr, jako už poněkolikáté, jsem si nechal komentář štěpána Chába. Kalousku v koaliční potenciál a panoptikum z ODS Miroslav Kalousek přetnul vystoupením devět už poněkolikáté své politické kořeny a chystal se zasadit do nového květináče české politiky. Hnojivo v nespokojenosti lidí s politikou by měl. Normální bolševník té naší české politiky už by seschl, ne tak ten náš pařez kalousek. Jenže kde má kalousek koaliční potenciál a má ho vůbec? Výsledek 51% ve volbách mu nejspíš nepřijde. Přirozeným koaličním partnerem by pro Kalouska byla ODS. Podobně teatrální pravice, kterou nám Kalousek předváděl při nečasově vládě a která nám teď zatéká za límec s rukou Petra Fialy. Jenže případné koalici překáží spolu. Na věčné časy a nikdy jinak spolu. Jak deklarují ti naši potentátíčkové ze Strakovky a z krajů. Je možné, že právě pro tuhle koalici Kalouskovy strany z budoucích přeběhlíků devět a ODS už vládní Fialova partaj dělá rošambou ve vládě. Nepřijatelní piráti už začali postrkávat historikům pazourky, aby je zanesli do těch svých knih politických debaklů a kuriozit. Teď zbývá jen TOP 09 pod patronací progresivistky Pekarové a Damové zlikvidovat, zlomit vás, rozbít napadrť. No ne napadeď, ale schromnout rozhodně zbavit se toxických men, která lidem připomínají pletení dvou svetrů a fronty místo na banány na lékovky. Zbytek TOP 09 přeběhne k otci zakladateli a budou se tvářit jako druhé vtělení piláta. Opláchnout ručky od krve a tvářit se jako čerstvý vítr té naší politiky. Zažili jsme to už tolikrát i s Miroslavem Kalouskem. Jenže tam stojí při nejmenším další persona, která ve valné části společnosti vyvolává nekontrolovatelné nucení nadávení Petr Fiala. Ve slovníku hned vedle hesla Podřízenost, submisivita a lokajství vůči skutečné vrchnosti. A lidi to vidí a dáví. Jak by s tím pracoval Miroslav Kalousek? Odeslat fialu do Bruselu na nějaké tiché místo, kde by mohl bez odpovědnosti gestikulovat a připadat si jako pupek světa? Ke křeslu mu posadit pár asistentů, kteří mu budou hltat každé jeho slovo a bude spokojený? Reálnou politiku dělat neumí. Neumí. Umí se podřídit a říkat tomu solidarita, spolupráce. Nevidí, že jen stáhnul kalhoty. A tím je stahuje i republice. Vím, jsem si skoro jistý, že v ODS musí být zajímaví politici, kteří skutečně myslí politicky a dokázali by hnát zemi ku předu, jenže jsou udupaní povrchními kariéristy nebo jen prázdnými figurkami. Obecně vzato mě docela mrzí, jak strašně je naše společnost rozdělená, jak se opozici povedlo znesvářit a rozeštvat proti sobě lidi, řekl pro jí dnes končící senátor za ODS Hinek Hanza. To je až do perverzity dovedená slepota. My chybu neudělali, my jsme perfektní. To opozice rozeštvala lidi. Bláznoství. Čiré bláznoství. A pak je tu úžasně lunatický rozhovor severu aktuálně s předsedou Senátu za ODS Milošem Vystrčilem. Upozorním, že redaktor za aktuálně kladl otázky dobře, kousavě a přímo na tělo. Senátor Vystrčil ale vysloveně blábolil. Myslím, že se řada věcí povedla, ale nám se je nepovedlo zviditelnit. Dostali jsme se do absurdní situace, kdy jsme v nesmírně obtížné době zvládli energetickou krizi, a výsledkem bylo to, že jsme za to byli převážně kritizováni. Prohlásil, Vystrčil ve stínu toho, že už nejméně dva roky má Česká republika na paritu kupní síly nejdelší energie na celém světě. Kachní žaludek nebo programovaná slepota celé ODS. A ne, Vystačil pokračoval ve svém blouznění. Potřebujeme dobrého marketéra, který by lidem velmi srozumitelně vysvětlil například to, že vláda zařídila, aby měli čím topit. Všichni ve vládě makají a nemají čas vysvětlovat, co všechno dobrého pro naši zemi dělají. Blouznil o zásluhách ODS Vystačil. Větší důkaz o naprosté vykolejenosti ODS by člověk pohledal. Volič je blb, zní z úst předsedy Senátu. Kdy vláda začne používat piktogramy, když své kroky nebyla schopná za poslední tři roky vysvětlit slovy? A jaký je piktogram pro ekonomickou katastrofu a pro politickou ostudu? Za rok se dá vystavět strana, Dá se do ní nadspat nějaké lidi vhodné pro ilustrační foto pana Václava z Vysočiny, kteří by se vedle Kalouska na kandidátní listině výjímali. Ale jak za rok restartovat stranu, která je ve vládě a zároveň na dně své důvěryhodnosti? Miroslav Kalousek, kdyby založil stranu, je to blázen. Nemá s kým sestavovat vládu. Nemá koaličního partnera. Jen by rozbil tu křehotínkou spolu, která už je i tak před obřadem jistého kanibalismu, kdy sama sebe požere pro svou lokajskou vyčpělost. Komentář Štěpána Chába byl dnešním posledním a protože mám k dispozici ještě něco málo vteřin, přidám jeden citát Jana Amose Komenského, který by měl být v dnešním světě sakra slyšen. Omnia spontefluant. Absin violencia rebus. Vše nechce děje po dobrém, necht není násilí v ničem. A to je pro dnešek už vše. Od mikrofonu monitoru studia Kali Svobodného rádia se loučí a na setkání v pondělí ovšem dáli Bůh a cenzor se těší Ivan Votava. Nasledanou.